dámy a pánové, přichází Jiří Jakima. Abyste se nepotrali. Zase mi vypadává mikrofon, to je fakt jako pecka začátek tohle. Řekl jsem si, že bych vám řekl nějaký vtipný věci. Já jsem Jirka Jakima, pro ty, co mě neznáte, mám rád brambůrky, Rihanu, albíny na slunci. A dokumenty o rypouši sloním. Je trošku můj životní cíl. Bejt jako rypouš sloní. Bejt velký tlustej zmrt, co má harem samiček. Pro ty, co mě znají, hele, teď nemám prachy, ale všechno vrátím, jo? Přemýšlel jsem, kdybych se měl přirovnat k nějaký společnosti, asi bych byl Český dráhy. Chodím pozdě a seru lidi. To je jako něco, co fakt na Českých dráhách miluju, jo? Oni prostě přijedou pozdě a nevymyslej ani žádnou výmluvu, prostě ti jenom řekl, jsme pozdě, vole, čus. No, prostě ti jenom z toho amplionu zahlásí ženská mezinárodní rychlík OMG 666 s cílovou stanicí v Brno hlavní nádraží. Bude na svém příjezdu o 685 minut opožděn. Cestujícím se omlouváme. Super, super, už jsem se málem nasral. Ale mohli by to víc pozmrdit. Fakt, stačilo by jenom vyměnit ten hlas. Nemuselo by to říkat ta ženská, mohlo by to říkat třeba Luděk Sobota. Vážení cestující, vlak, který už odjel. Dík, Luďku. Nebo líbila by se mi tam Jolanda. Cestující, tady vaše kartářka Jolanda. Vlak, co přijíždí, nevidím. Budoucnost nejistá, velký špatný pes. Dík, Jolando. Ale nejvíc by to pozmrdili hajzlem, který fakt všichni nesnášíme. Pozemšťané! Tvoj rychlík nepřijede. To by tam mohli dát, to by bylo jediný upřímný, co bych jim věřil. Ve vlaku potkáš divný lidi. Lidi, co nosí maskáče a k tomu žabky. Žabky jsou fakt divný boty. Žabky jsou tanga na nohy. Mám tady vzkaz pro všechny lidi, co nosí ve městě maskáče.
já vás vidím. Rozumíš? Lidi, co nosí maskáče, jsou podle mě šetřiví lidi. Když si kupují tričko, tak neutrácej za rukávy. Nekupují deodorant, jezdí v MHDčku. Jsou to divní lidi. Jsou to lidi, kteří si myslí, že ježek nosí na bodlinách jablko. Jsou to lidi, kteří si myslí, že Islámský stát je stát. Islámský stát není stát. Je to něco jako Slovensko. Viděl jsem pár videí Islámského státu. Mají fakt blbý kameramany. Vážně, když se na to podíváte, tak oni to často snímají z tak blbýho úhlu, že ty lidi na těch obrácích mají uříznutý hlavy. Jo, to jsem zapomněl říct, kdybyste chtěli, dělám i rodinné oslavy. Ale jsou horší věci než Islámský stát. Jako třeba Nordic walking. Nordic walking. Rozumíš, ty hulky, chodecký hulky, ty vole. Fakt jsem to řekl, chodecký hulky, má to tvoje babička. Malo města vypadá jak po nájezdu chudých lyžařů. Lidi fakt uvěřili tomu, že tím posilujou ruce. Jo, jasně, taky potkáváš ty kulturisty v parku. Kámo, sleduj ty bicáky. Nordic walking. Od nového roku taky dělám těhotenskou jogu. Konečně cvičení, které respektuje moje city. Nordic walking. To je můj kamarád. Nordic walking nechápu. Stejně tak, jako třeba nechápu Jamesa Bonda. Nejznámější agent. Tajný agent. Proč všichni známe jeho jméno? To je první věc, co řekne Bond, James Bond, no, máme tě hajzle, vole, co to bylo jednoduchý. Vole. Víš, jak se jmenuje český tajný agent? Nevíš, co je dobrý, vole. Je fakt dobrý. Máme tajného agenta, nevím. Čo. James Bond. Povolení zabíjet. Jak to jako dostal, nebo... To jako za ním přišlo královno, teď můžeš. Nebo mu dala diplom. Možná to je něco jako lítačka. Zabíjačka. Ho načapaj, vole, nějaký policajt ho načapá nad mrtvolou. Stoj, stoj, hejzle, stoj. Ne, počkej, počkej, já mám povolení zabíjet. Tady, ukáž. Jméno Bond, James Bond. To máte ale jenom do 13. Co s váma, chlape?
Ale teď to máte za 2 kila, ale příče se dejte pozor. Jako moc věcí Bondovi nezávidím. Až na ty buchty, jo. To takových přitažlivých holek, jako co potkal, to je neuvěřitelný. Já jsem jich pár taky potkal. Zase šli dál. To se občas stane, že chlap potká fakt přitažlivou holku a to v tu chvíli nechá všeho, nechá práce, auto na dálnici a jde za ní, hle, děti v obchoděku. A je z tebe zombík, akorát neříkáš mozky, ale zadky. Jdeš za ní a nemusíš až na světa kraj, stačí k ní před barák. Ona se podívá, lekne se tě, začne utíkat, ty se taky lekneš, začneš utíkat za ní. Celý je to nedorozumění. Rozumíš, chlap nezná takový ten enormní zájem o jeho osobu. To zná jenom ženský. Jako nikdy žádný chlap neřekl, jako ty vole, furt mi píšu nějaký holky. Ty vole, plnej telefon zpráv, vole. Posílej frndy, ty vole. Mám plnou paměť telefonu, ty vole. Včera nade mnou jedna holka onanovala. Strašně. No to je nefér. Ženský orgasmus vypadá 100x líp než mužský. Ženský orgasmus to je jako když baletka o půlnoci v lese sbírá borůvky. Chlapský orgasmus jak glum. Můj milášek. Dáme si rybišku, pane Pitlíku. Je to nefér. Nahatá ženská v pánském triku bude vypadat vždycky líp, než nahatý chlap v dámském triku. Fakt. Zkoušel jsem to. Načapal mě táta, co děláš ty vole? Připravuju si vystoupení, se. Je to nefér. Vy totiž máte nad náma kontrolu. Máte kontrolu nad tou situací, vy holky. Jo, vám stačí jediný pohled a máte nás. Prej stačí 6 vteřin. Jo, 6 vteřin, to je buď výzva k útoku, nebo výzva k sexu. Jedna holka se na mě takhle nedávno koukala. A já. Tak co máš za problém, vole? Chtěl jsem jenom sex. Je to celý nedorozumění. My jsme z vás hrozně nervózní. Z vás ženských. Hrozně. Ale jako nedáváme to znát. Jo? Tvoje tělo se najednou jako úplně kroutí, jako vydává divný zvuky. Měl bys být v nejlepší kondici, ale ne, když potkáš hezkou holku, jsi celý zkroucený, tvoje tělo vydává divný zvuky. No, vem si Quasimodo, to byl normální týpek, jenom nervózní jak prase. No. Já jsem přemýšlel nad tím, čeho se vlastně tak bojíme, jako, z čeho jsme tak nervózní. My se bojíme sexu. Prvního sexu. Ty první chvíle, kdy poprvé uvidíte náš penis. Je to jako, kdybychom vám dávali dárek. Svatební prstýnek. No, taky si říkáš, no, to je snad, co jí bude líbit. Snad jí nebude malej. Teď ho dáš a ona, ne, na tohle nejsem připravena. Dojde to vrátit. Moje máma je svobodná. Nějakou dobu už. Hledá si partnera. A s mojí dcerou byli v nákupáku. U hračkářství. Moje dcera kouká do toho hračkářství a říká, babi, já nutně potřebuju Kena.
A máma, to já taky. Tak, šli si pro kina každá. A uspěla jenom dcera. Donesla ho domů. Hned jak ho rozbalila, tak mu začala slíkat kalhoty. Já nevěděl, co na to, tak jsem jenom koukal. Teď ona mu to slíkla a udělala... A říkám, zlatíčko, tenhle pocit si zapamatuj a zvykni si na něj. Dámy a pánové, díky, já jsem Jirka Jakima, čau.